Andělé, pohleďte, sedmý den v neděli, Bůh řekl hlasem svým, dneska jste dospěli, ten, kdo vás nakazil, pomohl vám něčím se stát. Ještě a zpívejte ve jménu života, srdcem se dívejte, hlava si zamotá, až slzy dotečou, můžete začít se smát. Běžte a zpívejte ve jménu života, srdcem se dívejte, hlava se zamotá, až slzy dotečou, můžete začít se smát. Andělé, pohleďte. Děkuji moc, dámy a pánové, malý přídavek pro všechny, kteří přišli o své oblíbené vánoční trhy a tu atmosféru, tak pojďte všichni. Šedrej večer nás má, šedrej večer nás stál pole, i přichystal pole, i přichystal. Podle mě si vymýšlíte, protože mě je zima hrozná teda. Tak jsem posel dobrý zpráv. Nikdo není v karanténě, nebojte. Ale mám pro vás poslední skupinu, takže pak můžete jít do tepla už. Samozřejmě bez doktorů, právníků, učitelů my jsme nebyli tak daleko, jak jsme. Ale nesmíme zapomenout na lidi, kteří denodenně na ulicích šíří pravdu o tom, co se na nás chystá a co na nás vláda páchá. Jsou to obyčejní lidi, kteří bez jakéhokoliv nároku chodí a hlásají. Jsou hlásné trouby od začátku boje proti covid-fašismu. Rád bych na pódium pozval bojovníky Luboše Zálova, Davida Tigra Poce, Tomáše Čadu, Honzu Sedláčka, Radanu, Stefana Bartoka, který má 8 dětí, úžasná záležitost. A Jakuba Netíka, je to vaše, přátelé. Dobrý den. Před pár dny jsme zaplnili Staromák. A dneska jsme na Letné. Já si myslím, že se tady rodí něco velkého. Něco, co tato země 32 let nezažila a co potřebuje jako sůl. Ale připravme se na odvetu. Připravme se na to, že ti, kdo proti nám stojí, tak připravují, jak s námi zatočit. A já se domnívám, že tedy jejich další krok, nevyhnutelný krok z jejich pohledu, bude nastolení nového lockdownu. A proč by ho nemohli zavést třeba hned 4. prosince? Já osobně bych se na tento datum velmi dobře připravil, protože podle mého názoru to bude datum nového lockdownu. Musíme s tím počítat a musíme dát o sobě vědět. Ukažme, že touto naší akcí to nekončí a že to bude gradovat a bude to růst. Dejme o sobě vědět, dejme každý z nás, kdo tu dneska jsme, staňme se aktivisty za svobodu a šiřme naší myšlenku, šiřme
naší pravdu. Vyvíjejte tlak na zastánce covidové totality. Vyvíjejte tlak na zastupitele ve vašich městech a ve vašich obcích. Dávejte jim najevo, že trváte na tom, aby ve vašem městě nebyly vánoční trhy zrušeny. Dejte vašim zastupitelům najevo, že od nich očekáváte, že se zastanou podnikatelů, malých podnikatelů a živnostníků ve vašem městě, kteří trpí v současném politickém systému. Dávejte vědět majitelům restaurací, hospod, tělocvičen ve vašem okolí, že jste na jejich straně a zkuste je získat pro naši myšlenku. Dejte jim najevo, že není potřeba se bát a že je potřeba, aby se postavili na odpor. Pište texty, blogujte, buďte aktivní na sociálních sítích. To je to nejmenší, co může každý z nás udělat. Zakládejte skupinky odporu ve vašich městech. Združujte se a hledejte si podle vaší vlastní nátury to, co můžete dělat. Plánujte akce, plánujte protestní akce, dělejte letákové akce, výlety, můžete dělat prakticky cokoliv. Vyvíjejte tlak na ty, kteří nám berou naši svobodu. Ty lidi jsou všude kolem nás. Není to pouze parlament, není to pouze vláda. Ti lidé jsou všude kolem nás. A konečně přidejte se k nám. Těch spolků, hnutí a politických stran, které hlásají svobodu a stojí proti nově nastupující totalitě, je tady spousta. Přidejte se k Trikolóře, přidejte se ke Svobodným, přidejte se k Otevřeme Česko. Každý z vás si může vybrat. Zkrátka, vyvíjejme tlak, počítejme s tím, že boj nekončí a že čeká nás ještě mnoho práce a mnoho námahy, ale my zvítězíme, jsem si tím jist. Děkuji. Národe český, dobrý večer! Ahoj! Tak, vše důležité tady bylo řečeno, byli tady vynikající řečníci. Mluvit po lidech, jako je třeba Luboš Volný, to je téměř nemožné, abych vás oslovil něčím pozitivním. Tak já udělám takovou směs, kde bude od čeho trošku. Začnu tím, co se nám nepovedlo. Nepovedly se nám ty volby. Čekali jsme, že volby začnou naší cestu za svobodou. My jsme v těch volbách spadli na zem a pochopili jsme, co můžeme očekávat, s kým můžeme počítat, kdo jsou přátelé a kdo jsou nepřátelé. Já jsem si uvědomil, když jsem ležel na té zemi, že ta zem je vlastně krásná podlaha. A s tou podlahou jsem se zvedl nahoru. A chtěl bych tímto moc poděkovat Jirkovi Janečkovi, Jakubovi Olbertovi a celé organizaci Cípl Pes za to, že začali toto naše sjednocování. Ještě jednou pořádně jim zatleskejte. Musíme udělat všechno pro to, aby nám tohle sjednocení vydrželo co nejdéle. Protože teď nám všem jde do slova a do písmene o naše životy, o životy vašich dětí, o naši budoucnost, o naše svobody. A já se teď zastavím u té politiky. My teďka po pátku, po tom hlasování o zrušení nouzového stavu, už víme, s kým můžeme počítat. Respektive, že nemůžeme počítat prakticky s nikým. Dnes tady byl zástupce SPD. Já SPD tímto vyzývám. Udělal jsem to na Staromáku, dělám to znova. Je krásné, že jste chtěli zrušit nouzový stav. Ale já vás vyzývám, abyste bojovali. Máte tam 20 lidí. 20 lidí. Máte tam předsedu poslaneckého klubu a místo předsedu poslaneckého klubu. Máte možnost blokovat činnost poslanecké sněmovny. Tak se ukažte a bojujte za ty lidi v této zemi.
všech dobře víme, co to je spolu. Že to je jakýsi globalistický spolek. Polovina z těch lidí je členem jistého Aspen institutu. Tato globální skupina nadřazenců se snaží zničit naše životy. Ale my si ty naše životy zničit nedáme. My jim nedáme naše svobody. Narodili jako svobodní lidé. Vy sami budete rozhodovat o tom, jak budete nakládat se svým tělem. Nikdo nemá právo zkoušet na nás jakési experimentální vakcíny. A když jsme u té vakcinace, ano, zaznělo to tady, očkovaní nejsou naši nepřátelé. Naopak, očkovaní se probouzejí. Každý den čtu desítky různých zpráv, reakcí, recenzí, jak si ty lidi stěžují, že mají zdravotní potíže. Tak to tady řekneme na rovinu, jak to je. Očkování zabíjí a mrzačí lidi. A jestli si někdo myslí, že nám to nařídí, tak ať to zkusí. Nikdo z nás na tu vakcínu nepůjde. Já to vím. Prostě ne, nikdy. Zmínil jsem, že se probouzí očkovaní lidé, to je dobře. V tuto chvíli je nás zhruba 3 miliony neočkovaných. A my potřebujeme, ne aby se snižoval počet neočkovaných, ale aby ti očkovaní přišli na naši stranu, aby z těch 3 milionů byli 4, 5, 6. Aby ty globalisté pochopili, že nás nezlomí, že jsme jako občanci slab, ale mocný lid a že jsme silný lid, který se nenechá zlomit. Víte, každý z vás, kdo jste tady, tak můžete pro to něco udělat. Mluvte s těmi lidmi, kteří pochybují. Kteří mají problémy o tom očkování. Přiveďte je k nám. Ukažte jim ty články, které my máme. Dejte jim ty informace, které potřebují. A víte, co mě nejvíc bere energii? Když mi lidé říkají, já tam nebudu, to nemá cenu. Stejně se nic nezmění. Změní se. Už ten stát ukázal, že my jsme schopni něco změnit. A vy tady to potvrzujete. Jen z důvodu, proč ta vláda vyhlásila nouzový stav, je to, že vidí, že ten národ se probouzí. Tak jako v celém Evropě, v celém světě. A my v tomto musíme pokračovat. A já bych chtěl lidem, kteří pochybují, že to nejde, někoho představit. Já tě poprosím, Tondo. Tenhle tady chlap se jmenuje Antonín Černík. A je to jeden z největších bojovníků tady, možná v celé zemi. A víte proč? Tenhle bojovník bojuje za svých 8 dětí. A teď mi řekněte vy, kteří sedíte doma u Facebooku a nemáte za koho bojovat a říkáte, to nemá cenu, já tam nejdu. Styďte se, protože tohle ten člověk je od počátku tyhle té covidové totality všude. Je příkladem pro nás, pro všechny. Protože má obrovskou odpovědnost za svých 8 dětí. Ano, já to zkrátím. Takže Tondo, jednou větou. Svoje děti nedám! Přátelé, nejsme sami!
kolegům. Tak vám děkujeme, vydržte! Nejsme sami! Naposledy jsem něco podobného slyšel na Starostském náměstí. Takže já se jenom rychlosti představím. Já se jmenuji Denis Slovák a jsem občan v odporu. Občanem v odporu jsem se stal v momentě, kdy mi začalo docházet i pár logických věcí, na základě kterých jsem usoudil, že to, co se tady vlastně děje, je tak nějak méně řečeno podvod. A prvním z těch důvodů je to, když už máme tak závažnou nemoc, jako je covid, jak je vlastně vůbec možný, že ho léčí tak, že zavoláte panu doktorovi, zeptáte se, jako pan doktore, nejspíše vám covid, a on řekne, jo miláčku, tak si jen brufen a paralén, zůstaň v klidovém režimu, no a když těle nejúž, tak si pak zavolej záchranku. Přesně tohle nedodržení a vlastně základní lékařské péče potom přispívá na ty čísla na IPu. Chápete to? Tohle je základ, který se nedá žádným způsobem vyvrátit a je to to, co by skutečně mohli lidem odeřít oči. Že jsme obelháváni, podvedení a spoustu lékařů vám dává každý den fakta, kdy ukazujeme lež této vlády. Takže, říkáš to dobře. Takže, jdeme zpívat. Dejte se! Já bych rád pozval na podium řečníky, kteří nám ještě nezmrzli, všechny řečníkci, kteří jste dneska hovořili, tak pojďte, zaspíváme si společně hymnu a pustíme tyhle hrdiny, kteří jsou úplně zmrzlí jak preclik, tak je pustíme domů. Přátelé, ještě úplně slovo závěrem. Znáte ten jednoduchý pokus, když dáte žábu do vlažné vody a začnete ji přihřívat, tak ji uvaříte. Ale když ji dáte do horké, tak vyskočí. A dneska ta žába vyskočila. Kterou pořádají naši kolegové v Německu, v Rakousku, Holandsku a doufám, že i Slovensku. Informace o tom, jakým způsobem budeme stávkovat, najdete na našich stránkách, jak facebookových, tak webových. Mějte se hezky, hezký večer! A pro policii tímto je akce ukončena. A děkujeme policii České republiky. Děkujeme. Díky. Thank you.
moderátorům a k tomu, že vy jste tady vydrželi takhle dlouho mrznout. Děkuju vám za všechny. Já jsem tady s váma od začátku, jak jsem slíbila, tak budu mezi váma. První demonstraci jsme uspořádali 1. května 2020. Tenkrát nás bylo pár set, podívejte se, kolik nás dneska bylo a kolik nás je u televizních obrazovek. A tím zdravím všechny, kdo nás sledujou. A celou dobu jsem občan v odporu, žádný QR kód nemám a tak to zůstane. Tak už jděte domů a krásný večer. Naschledanou.